is my calling. Vengeance, my creed. I will wash away the past with the blood of Olympus. Chaos will rise again. Takže dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Zephyos a vítám vás u první gameplay série na hru God of War 3. Je to moje úplně první hra, kterou jsem se rozhodl natočit a proto vás chci poprosit, abyste mě v průběhu hraní psali do komentářů, co se vám líbilo, co ne, co zlepšit a tak podobně. Můžete mě hejtit zleva zprava, nechám to na vás. Samozřejmě budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu, hlavně takhle pro začátek. Budu chtít točit tak 30 až 45 minut jedno video, uvidíme, kolik dílů nám to nakonec vyjde. Nezaručí úplně 100% gameplay, každopádně budu to točit tak, budu chtít, aby to bylo zábavný, zároveň zajistit nějaký progres značný samozřejmě. No a uvidíme, jak nám to půjde, takže můžeme se do toho pustit. Dáme si new game a dáme to na Titána, na Chaos si fakt nevěřím, když... My vengeance ends now. My brothers, we were forged in victory. A victory that ended the great war and brought forth the reign of Mount Olympus. Great war. From the depths of the underworld. Rooted in the River of Souls, our mountain emerged out of the chaos. As it grew, so too... No, takže tady nás to pěkně na začátek uvádí už do rozběhnutého děje. Věc se má tak, že Kratos se domluvil s Giantama, že vylezou na Olympus a zničí Zeuse, boha všech bohů. Jednou provždy to s ním skončí. Takže vidíme právě probíhající se váleční tažení. The mortal Kratos seeks to destroy all that I have wrought. A první pohled to vypadá, že Zeus zřejmě nebude mít moc šancí, ale nenechte se mýlit, ono se ukáže ten průběh. We will stand together. And I will wipe out this... A tady máme Gaju, to je naše kámoška, tu tak nějak spolupracujeme. No, tady je máme, tady Zeus, náš prvotní cíl prostřed, dále si nemusím představovat. Poseidon, Hades, a ty dva už ani nevím, jak se jmenují, už to tak úplně nepamatuju. Vypadá to, že Zeus se nebude chtít vzdát nějak snadno, protože skutečně povolává veškerou sílu, kterou má. O, dokonce všemocného Herkula. Zeus! Your son has returned! I bring the destruction of Olympus! The Titans will fail again! Ok, přinášíme zničení na Olympus. Fakt epický začátek. O, co se to děje? Sandwich hnedka na začátku.
celkem účinný vždycky takhle grabnout a sejmou ty ostatní, tak jsou ty větší skupinky velmi účinný, akorát je to trošku srabárno takhle na začátek, no je to pak až moc lehký. No a už jsme blízko, na dostřel. Poseidon vrací úder. A je to tady. Držte se. Hold on. A vidíte, dáme záru. Parkam. Trháváme tady Gianty z hory Safra. To není moc dobrý. Tady ty hošany. Žádná váha pro nás. Pojďte je kusí. Ale jo, takže jí pokračuje, je to dobrý, je to dobrý. Se ztrátama jsme přece počítali. Wow. No kámo, tak ty teda máš záběr, ne, že ne? Mrzí ti z držky! No, takže takhle ještě na druhou stranu, no. Kam půjdeš? Ono je celkem v pohodě, že on buď to bouchne na jednu, na druhou stranu, nebo bouchá do prostřed, to je v tuhle chvíli moje jediný štěstí. Prostě kam ho bejtnete, tam půjde, no. To je celkem základ tady u toho boss fightu a u toho ty další. Všem tohle ještě asi se nedá úplně považovat za boss fight, no když vlastně proč ne? To ten začátek je fakt epický, nevně, ne? To pak, do prdele. Jsem měl dostat hit, ale vůbec mi to nevadí. Myslím tím, že mi nevadí, že jsem ho nedostal. I když teda nechápu, jak mě to mohlo minout. No, tohle taky bylo dost těsný. Počíná být nějaký nasranej chlapec. No má paži, ne, že ne?
Tak, to bysme měli. Tak, dále spod zem, pěkně, to je ono. No, to bychom měli, pěkný začátek. Vidíme, že Poseidon se přeměnil na fakt pěknou potvoru. No, právě nám Hades sejmul dalšího Gianta, to teda je pěkný. Orbs. Green is for health. Tak, tyhle ty orby, kdo ještě neví, tak když smáčknete takhle start, tak tady nám budou postupně místo těch otazníků přibývat zbraně, no a tady vždycky máme číslo, tady jako máme 654, to je počet orbů, tam pak ty zbraně budeme vylepšovat, budou přibývat útoky těch zbraní, bude to moc hezký. Tady v současnosti máme Blitz of Athena na maximum. Takže je to vidět, že dáváme fakt celkem slušný pecky. Tady dáváme velký útok, plošný útok. Pak myslím, že tady jo, takovýhle kombičko. No, můžeme ze zhora takhle padat. Je to rozmanitý celkem, no a těch zbraní bude přibývat po ten čas. Sakra, tady to je, ale těsný. Co to? Tohle váleční tahení, jako ten vývoj jsem čekal lepší. Tady padá Giant za Giantem, takhle jako by to nešlo. Sakra, tady noční hlídka navíc ještě. Doufám, že tady není Jon Snow. Jsme byli ještě v daleko větším průseru. No já jsem měl nejdřív asi zlikvidovat ty lučišníky nahoře, jak na to tak koukám, no a ono, ale to je to asi jedno. Prostě jestli si myslí tady, že God of War tady padne pod nějakou tady partičkou smolených vojáčků, tak to se mýlej, to se sakra mýlej. Tady ukážu rodeo, chlapci. Je někdo? Tak, s těma životama na tom nejsme úplně špatně. Ale vždycky může být líp. Tak. Chain of Balan. Spojuje podsvětí s Olympem. Hezký, hezký. Tak, duši, vítám vás. Yes, tyhle ty zbraně miluju. Pojď kámo, jdem spolu nahoru. Ozvládnem, ty hlavně nepadej, jest? Cože? Ty vole, zbyl mě tady aspoň jeden giant, ještě Gaia se ještě drží na štěstí. No, možná poslední. No to tak koukám do hajzlu. Jo. Já už to máme, no, ale... Taky má zrovna nemalý potíže. Vydrž, holka, už běžím.
samotný Poseidon. Samotný Poseidon ukazuje, co má v paži. Tak, máme všeho plno. Nás trošku podceňujou na začátku. Ježišmarja, co ty, jsi utek z punkového koncertu, či co? No, ale z Ursa hned na mě, jo. No, to bolelo, kámo, to bolelo. Jo, ještě tady takhle kámoše, jo, jako zbytečnej drsňák. Tak jo, no. Vyplavelíme zahrádku, než se budeme zabývat tou růžičkou, která... To prdele, toto. Nemám čas. Tady omlátíme trošku, tak. Jo, ještě jeden tady. Dobře. Tak. Teď už se ti můžu věnovat, bro, tak pojď. To máš na srdíčku. Ty mě to nepovíš. Tak snad pro sebe, no. Vás tak nutně vidět nepotřebuju. Tak rád sluchátka mi padají pomoc, pomoc. A už je to dobré. No ty. Ty na mě budeš dovolovat, když mi padají sluchátka. Ty vole. Co se nedělá? No, tak asi nám teď došlo, jaký bude další postup. Jo, počkat, tady nám něco svítí, to pak tady máme. Aha. Záleží, co zbývá z Aresa, z boha války, no, tak jsme se měli co dočinění dříve, to víme. K němu jsme kurva přišli o celou naši rodinu. A jak je to, proč tu teď jsme? Teď ten reason. A orbíky. A pojďte k taťkovi pěkně. Dejvíček, dobře. Jak jste viděli, připravoval jsem se už takhle na tu epizodku. No. No, netrvalo dlouho a jsme zase na koni. Tady máme second creature of Poseidon. Tady koňokrát, nebo co to je vůbec, má to nějaký název. Oh. Vor. Ten už je trošku rozjenčenej, ušánek. No, to peš okolo sebe hezky, kámo. Ne, že ne. Aj ti to stejně govnu. No, já to hlavně nesmím zakřiknout, já se vždycky takhle podsměju a pak najednou dostanu bomby a je to. A já ty jako se držíš zpátky, já. To se mi moc nelíbí. Držíš zpátky, kámo. No, jsem se lehl, že neudělá žádný pořádný útok taky. To by byla velká nuda. No, ty prostě budeš furt okolo sebe. Máš strach jako předvíce nějak? Nebo what's going on, man?
Jo, se ještě asi rozparádíš, jak to tak vypadá. Tak a teď je pěkně ten tvůj, co narvu. Jo, aha, jo, to ještě přijde, sorry. Nebudeme předbíhat. Tak. Kámo. Kůňa. Ať už vypadá, že fakt nasranej, teda nechce mě nechat moc, jako. A holka, ty mě od sebe odhání, já tě chci pohladit. Jen dva prstíčky. Kámo, už někdo řekl, že ti smrdí z držky? Tak, otevři se mi. To je ono. To je ono. Hej bro, něco jsi tu zapomněl? Tak a jo, seš klidu, seš v pohodě. Vydechni si holka a pokračujem. Tohle není konec, tady to je takový začátek, holka, schop se, kurva. Takže prozkoumáme Gaia zevnitř. Zevnitř Gaia vypadá celkem kouzelně. Tlukoucí srdce. Big heart. Srdce pohání celý ten kolo, celou Gaiu. Hezký. Aha, tady můžeme vylít nahoru. Díky za vdělení. Hoši. Vyšli jste pozdě na party. Jo, tohle budu potřebovat, tyhle ty. Jak se jim říká. Pakra. Víte, co myslím, ty útoky, když jim vykryjete a vrátíte. Counter. Ty vole, pak jsem byl tady, teď si nevzpomenu. Uf, to bylo těsný. Vím, že v Dark Souls to bylo Perry, mám za to.
Další, třetí. Kolik jich tady kurva ještě bude? Oh, pozor! Samotný Poseidon se zjevil, no. Přesně tak, za koho se tady schováváš, ty pičo? No, pěkný, pěkný. Myslíš, kámo? All of Olympus unites against you. Už se pustil, aj kurva. No, teda to bolelo, kámo, to bolelo. Thank you, Gaia. Thank you for help. Jo, tady si. No, teď já teda nevím. Jo, tady budeš takhle říkat. Ne. Vypadá celkem na straně, ještě že ho ta Gaia drží, jinak bych asi neměl moc šancí, no. Pojď kámo, to máš všechno za to. No, tak to bylo opou, toto. Perete toto, perete to, já. Ty vole, mě škrtnul, jo? Jak to? Ty vole. Teď se nemůže hitnout tohleto, jo? On mě to hituje. Já musím líst až nahoru. Hej, kámo, ty vole. No, nezdáš se. Jo, vrmo. OK. To mě taky ubralo? Ty vole, tohle souboj celkem... Po půl životu v prdeli už to není moc dobrý. Hej, let's rychle nahoru, nahoru. Rychle. Jo, ty on mi prostě ubírá, no. Kurva. Já pak musím vlít tak tam nahoru, aby mě nic neubral. To ne. You will fail. To si děláš prdel ze mě. Hej, co jako teď? Kde jsem? No, výborný.
Tohle miluju, no. Kvůli skurvenému bugu v té hře, ty vole, a ještě mě tady narve hned na začátku. Super, super. Jo, to takhle. Takhle až nahoru, dobré. Hej, ale ty vole, viděli jste to? Tohle už jako není normální, ty vole, já jako na tohle nemám. Ty vole, kdybych cítnul tak, že mě tady hitne, OK, ty vole, OK, jako, dobrý, jsem lama, prostě nedávám to. Ale ty vole, já tady skočím jenom na zasranej, prostě kmen. A ono, že zrovna to tam je natexturovaný tak, že prostě tam skočit nemůžete, i když to tam jako... No, pěkný moja. A to mrdám. Kurva. Super. No, výborně, vole. Jo, zasekni si tady ten svůj kolík. Já si zase chcípnu kvůli tomu, že tam skočím. No ty vole, neskákej tam na tu pravou stranu, do prdele. No, jsem mrtvé, jasně. Výborný. A jsme u toho, dámy a pánové. Ty vole, to byl třetí ryb, ne? Ty vole, na Poseidonovi, kurňa. Jo, kámo, teď dostaneš na prdel. Teď to bude ten ránej. Vole, jak to, že mě bylo trefit, když jsem to kurva roloval? Tak, až nahoru pěkně, tak. Zrychleme. Ty vole. O jo, no, Poseidon hold, no, není to taková mrtka. Ty vole, ale to jsem roloval do prdele. Kurňa. Hej, já tě tady nechci dělat celý den. Ale ty vole. Hej, souseď se, kurva, souseď se, jo? Tak. Ty vole, bych měl se štěstí. No, tohle mi nevadí, tohle bys kámo mohl dělat celou dobu.
ale tohle je píčovina. Že to se normálně rovnou. Já se budu muset, že prostě dál od něj hold, no. Nemůžu mít až zase tak na tělo, on jako holka je celkem náruživej. Pojď, pojď, nažer se. No, hezký, hezký. Rychle, rychle, dělej, dělej, dělej. Tak. Tak, co teď bude? Odháněčka, OK. Ty, že tady prezentuješ Olympus? No, snad ne, kámo. Ty myslíš, že tady je jako pár bugů ve hře a to prdele. No, ty vole, dostáváme slušně, kurva. Já bych... To nechce se mě kástit, ale asi budu muset. Hej, dělej. Ty vole, jestli zase, kvůli tomu, že tady skočím blbě na ty kmeny. Tak už nevím, ty vole. Jste nalevo, nalevo. O. For the glory of the gods. Ty, že bojuji za slávu bohu, ty je taková mrtka. Ok, beru zpátky, kámo, dobrý, jako bych nic neřekl, hej. Dělej. Tak. Ne, blízko, já to cítím. Dělej, nahoru. Kurva, to je vždycky tak těsný. Ty vole, proč děláš tyhle ty útoky, bro, mimochodem? Já už dělám taky trošku něco jiného, abych si mohl hitnout. No, třeba tohle, no. Dopadně cokoliv jinýho, než tyhle ty tvoje šaškárny, no. Jo, počkat. Mám nápad. No konečně, ty vole. Dělej, já tohle to nepojedu znova, ani hovno. For the glory of Olympus. Ty? Ne, nech se vysmát, kámo. Takhle jako po gáje mi jdeš, jo? Sviňácky. No, tak jo, no. Atlantis will be avenged. Au, to prdele. Dej mu pořádnou ťávku, Gájo. Ty vole, to je chtípat.
snad není možný. Už nesedeš moc dlouho, bro. Skončíme to jednou pro vždy. Epic victory. Krása. Zeus should have kept you where you belong. No matter. Co ty mi budeš povídat, kámo? There will always be another to stand against you. They will fall as well. The death of Olympus means the death of us all. Then prepare for your death, Poseidon. Já se tady musím soustředit, já tady ještě nerypnu. A to nehrozí. A jo, bez masky, kámo, už nejseš tak drsnej, to. No. Someone have any bow? Kratos, the death of Zeus is within our reach. Climb to my hand. OK, dámy a pánové, tak tady bych to pro dnešek zapíknul. Pro dnešní epizodku to bude všechno, porazili jsme velkého Poseidona, měli jsme s ním na závěr trošku problémy, no, a myslím si, že to úplně 100% byla moje chyba, tam jako u těch kořenů, tam máme jako mi to dvakrát pěkně pořádně nasralo. Jinak teda doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, palec nahoru určitě potěší, dole pod videem naleznete odkaz na facebookovou stránku tohoto kanálu, no a v příští epizodě se na vás budu těšit a do té doby, nashledanou!